Dobrý den, vítám vás na dnešním webináři. Jehož tématem bude využití kamer pro vytváření výkresů. Kamera je objekt, který najdeme v paletě nástrojů, v kartě nástroje. Zde vlastně jsou dvě ikonky, které vytvářejí kameru. Tato první kameru vytvořit podle USS a potom druhá, která vytváří kameru podle nějakého styčníku, tím, čímž se myslí nějaký ten šedivý kvádr přípojů. Takže pojďme si tam nějakou tu kameru vložit. Já tady mám teďka nastaven souřadný systém vlastně v rovině této plošiny, takže to můžu hned využít. Vložíme kameru, zadáme do počátku souřadného systému a vidíte, že se tady vytvořil takový čtvereček. A tady jsou nějaké vlastnosti té kamery. Takže zaprvé je tady typ kamery, který vlastně ovlivňuje výkresový styl, který bude použit při vytváření výkresu z této kamery. Já tam teďka, dejme tomu, dám ten řez, ale jinak chci podotknout, že to vlastně tady je to pak pevně svázáno. Pokud vlastně já tadyhle použiju něco z toho a nedal bych žádné jiné zadání, tak je pevně stanoveno pak, který se použije výkresový styl. To si ukážeme třeba za chviličku. Ale jinak já ten výkresový styl můžu pak nastavit tadyhle v té kartě Detailbox, kde je tady volba styl, tak tady já bych si pak mohl vlastně přímo říct, v jakém stylu to má být vlastně vytvořeno. Tak, vrátím se tady zpátky. Popis. Sem můžu zadat nějaký text, který potom by se vypisoval do nadpisu vlastně toho detailu. Ovšem vlastně v případě, že v tom výkresovém stylu je v nadpisu použitá takzvaná poznámka. Já to dejme tomu, když tak teďka takhle zavřu a podívám se do správce výkresových stylů, aby jsme se podívali na ty výkresové styly, které jsou použity pro ty kamery. Takže zde vlastně vidíte, je tady složka kamera a tady vlastně tyhle ty výkresové styly jsou proto použity a zrovna právě, jak jsem tam stanovil typ kamery řez, tak by byl vlastně použit tenhle ten výkresový styl. A vidíte, že v nadpisu detailu použit token poznámka. Jo, tak potom právě v těch vlastnostech té kamery, když se do ní podíváme zpátky, tak vlastně ten popis, který napíšu zde, se použije jako ta poznámka. Tak a pak už jsou tady takové ty známé vlastnosti, to znamená nějaká hloubka pohledu před rovinou řezu, za rovinou řezu, x, y, výřez automaticky. No a případně můžu ještě stanovit měřítko toho výkresu, který se tím udělá. Tak já teďka ještě pootočím souřadnicový systém a udělám tam ještě jednu kameru. Takže okolo osy X, takže teďka, když vložím kameru, ještě jednou. Tak. Zase dejme tomu, udělám to samé. Píšu tam třeba řez a hloubka pohledu zase úplně stejně, měřítko. Tak, takže máme tady teďka dvě kamery a jakým způsobem se vytvářejí ty výkresy. Ty se vytvářejí pomocí takzvaných procesů. Takže já pustím tady nástroj rychlé dokumenty a půjdu do
procesu a zde vidíte zase složku kamery. A já použiju proces, dejme tomu všechny kamery, plný formát A0. Tak. Takže máme hotové výkresy, podíváme se na ně, že se by nám vytvořil výkres, vlastně oba dva ty řezy rovnou se nám vytvořily. Tak, jo, je tam vlastně nějaký ten nadpis vlastně v té poznámce, tak jak jsme to zadali. Takže to je princip vytváření těch výkresů pomocí kamer. Já tadyhle ještě vložím jednu kameru, aby jsme si ukázali právě tu kameru podle styčníku. Takže dejme tomu, že použiju třeba tady tenhle ten styčník. Tak tady nám se objeví jakési šipky, vlastně, že já těch kamer můžu vytvořit vlastně v rámci toho styčníku víc, vlastně můžu si vybrat pohled na ten styčník, jaký chci, tak já budu chtít třeba ten pohled ze předu, no a pak do těch vlastností tam samozřejmě můžu zadat, tak jak jsme si to ukazovali před chviličkou, takže tohle bude třeba z detail A, zase hloubka pohledu, já to trošku zvětším a tady velikost bych možná dal taky rovnou větší. Tak, měřítko nastavím 1:10. Výhodou těch kamer je, že lze je jednoduše kopírovat, že pomocí běžného autokerovského příkazu dám příkaz kopie a dejme tomu, budu chtít skopírovat třeba ještě tadyhle do nějakého dalšího styčníku, třeba do té paty toho sloupu. Tak. A ještě třeba sem. A maličko je posunu, aby to bylo opravdu, řekněme, tam, kde je něco v tom detailu vidět. Tak, zhruba takhle. Tak, a tady tyhle ty kamery teďka řekněme, že odstraním. Takže stejně způsobem bych vytvořil vlastně dál ty kamery na tyhle ty styčníky. No, ale chtěl jsem vlastně ukázat k těm kamerám ještě jednu takovou novinku, která souvisí i s nastavením výkresových stylů. A sice jedná se o to, že já můžu udělat, dejme tomu, svislý řez s touto konstrukcí, tak jak to teďka vidíme. A tady, když mám ty kamery na ty styčníky, tak vlastně v tom celkovém vlastně řezu na tu konstrukci můžu vidět vlastně zakroužkovány ty detaily. Ale k tomu je potřeba si přizpůsobit výkresové styly, takže já, dejme tomu, si vezmu tady jeden ten můj styl. A podíváme se do znázornění objektů. A sem vlastně potřebuji přidat řádku pro kamery. Takže já si tady skopíruju jednu tuhle řádku, tak kliknu na ní a místo severka použiju objekt kamery jako vlastně znázornění použiju značka, tady je vlastně jakási kopie značka, tak to je vlastně, to bude nastavené stejné, ale můžu tady dát značku. No a potom tam ještě si nastavím nějaký právě popis a s tím souvisí právě také ta novinka, že existuje nový token vlastně pro popis té kamery, takže já se vrátím tadyhle do, půjdu do sekce způsoby popisu. No a řekněme, že bych si tady skopíroval
některý ten popis, který tady je. Je to asi jedno, který z nich použiju. Takže dejme tomu to napíšu jako popis kamery. Tak a obsah popisu nazvu také popis kamery. A bude to určeno pro objekt typu kamera, takže tady to změním tak. No a sem dáme tedy nějaký ten token, takže tady je k dispozici token popis typu kamery, případně ještě to můžeme nějakým způsobem třeba zakroužkovat nebo něco takového podle libosti. Tak můžeme přizpůsobit, dejme tomu, metodu umístění založeno na maploše, to je ta novější metoda a budeme chtít třeba, aby byl ve vzdálenosti 5 až 50 mm. Takže tím máme vytvořen popis. Tady koukám, že jsem udělal chybu, že jsem editoval jiný ten popis, než jsem vlastně si vytvořil. Tadyhle. Takže to jsem teďka to zkazil, no tak budu si pamatovat teda, že místo toho použiju tady tenhle ten. Už se nedá nic dělat, nechce se mi to teďka opravovat, tak. Vrátím se zpátky do výkresového stylu a jinak vlastně tady vidíte, udělal jsem chybu, v zásadě buď bych to musel všechno přenastavit zpátky, nebo se vrátit k nějaké předchozí verzi té databáze. Tak a my jsme to použili, tadyhle to byly z té sekci poznámky. Jo, takže máme to tam, je to ten popis kamery, to, co vlastně chceme. Tadyhle bych to mohl taky přejmenovat, kdybych chtěl, ale to teď je jedno. Takže máme tím pádem rozšířen výkresový styl a ještě jedna věc s tím souvisí. Existuje také default, takže jsem si tady mám připraven Grid Advanced Manager. Dám použít filtr, kde napíšu kamera a tady máme někde výkres znázornění. Tak. A tady je default, který doporučuju přenastavit si. Myslím, že původní hodnota je obdélník, tak tady je dobré si přenastavit na kružnici. Takže tady jsem si to, tady to mám vlastně už přenastaveno, takže můžeme jít směle do toho, udělat si výkres. Takže použiju ten můj, který jsem si upravoval. Zvu to třeba svislý řez. Tak hloubka pohledu celku můžeme nechat. Tak a uděláme nový výkres. Tak a podíváme se na ten náš výkres. Takže zde vidíte, jsou vlastně zakroužkovány ty místa, kde mám ty kamery, přičemž je popsán i ten, je tam vlastně ten popis. A protože já jsem vlastně kopíroval ty kamery jsem kopíroval a nezměnil jsem ten jejich popis, tak je tady všude napsáno detail A, no, takže by bylo potřeba to ještě upravit. Takže vrátím se, dejme tomu, do toho modelu a takže tohle to bude, dejme tomu, detail B. Tak a tohle to dáme třeba detail C.
No a co můžeme ještě udělat, tak rovnou uděláme zase tyhle ty detaily pomocí těch procesů, tak jak jsem to ukazoval už předtím. Tak, ale nebudu zakládat nový výkres, ale vložím, tady máčknu plus a vložím to do toho výkresu, kde máme ten řez. Tak a podíváme se ještě do, ne, do rychlých dokumentů, do správce dokumentů a pro jistotu toto zaktualizujeme. No, takže tady už vidíme ten popis aktuální, detail A, A, B, C. No a tady máme vlastně ty detaily vlastně automaticky vytvořeny. Takže to je to, co jsem chtěl ukázat k těm kamerám, takže jednak je tam to nastavení v těch výkresových stylech a jednak vlastně ty kamery umožňují takové automatické třeba vytváření právě třeba těch detailů. Takže to by bylo pro dnešek vše, já se těším na shledání u příštího webináře.